Franta a Roman Boris jsou přijeli jak já. Počkej, Petro, ty jsi to měla dát tamhle, děti si Aha, stopnou do školu. Tamhle! A Volka tež přišel. Tak tam děti si stopnou. Tak o co my si starý, no? Jo. Ty mě natačíš? Já tebe, haha. Brian! Proč šel domů? Proč šel Brian domů? Asi přijde zpátky, ne? Přijde, asi šel, já nevím. Brian! Ona si přijde. Možná na zákup. Tak počkejte, ne? Ale ne, tak co? Přijde. To jenom ten jeden mám zapálit, jo, Tome? Jo. To střední, ne, Tomáš? No, zapal tu. Jo. Kde je Vendulka? Vendul, dívej, jo? Dívej. A tam ta jedna nesvítí. Už svítí. Máš to? Mám to. No můžeš foukat už. Je. No však ani nespívali. Ticho. Tomášovi to dalo líp, ale... Teda Karíně. Ano. Nahlas. To vůbec nehrálo. A to bude hrát furt? To už můžu sundat, jo? Jo. Ne, to má To hrál to máte furt, nebo zastavil, já jsem se to celé rozebrala. To je jedno. Už to můžu sundat, ne? Už se to ani netočí, vidíš? Tenhle byl To se nějaký... točilo furt. Chybový, ne? Tenhle byl asi nějaký... Jsi dal špatnou ruku. ruku. Když špatně jste vybrali. Ona nám ho dala. To je jedno. No, já chci dort. A tam mají i žlutý, i modrý. Karino, ty si dáš lopku? Poletí vám to teď. No mají to, že vážně. It's so bright for some reason. It's so bright. Yeah, it's so bright. Like you. Tak už nepijete. Pijte. Bright like you. Na zdraví. Na zdraví. Whatever. I feel like it's so bright. Petr. It's like this. Hej. Na zdraví. Tak vem si do ruky. Já jsem ještě nenalil sobě. Tak si nalej. Tak jak? Ahoj, strejdo. Tady si něco někomu nalou, Petře. To je rum, ne? No. Tak, Co tam ještě je? Na holku. no. Teresko, na tebe. Pijte to. Dej si. Na holku dobrý. To si měla dát celý. Však ty neřídíš. Můžeš to dát na ruku do doma na žáku. Furt se bojíš jezdit se mnou. Jak? Hej, Brian, a zajeste, ale jeste. It took her like 1 hour to just blow it. Brian, vem si chlebičky. Kucí, Robí, zajeste. Vem si, Robi, ochutnej chlebičky. Ber si, Tam ty je. jsou s pomazánkou, Robi. Tam ty jsou s pomazánkou a tady jsou normální chlebičky. Vem si. Lení, papej.
Lení, papej. Já myslím. Kolik toho mám tak? Co se cítíš? Normálně nálej, ne? Tell him to take some, Terry. Take some. Eat. Don't be shy, just eat. Don't worry. On se stydí, ten chlapeček. Don't be shy, just eat. Niky, vem si papej, co chceš, máš pití, to tvoje? Lenko, kde máš pití? Teresko, přines Lence pití. Dej taky to frutopio. A Bénovi a tomu Kukovi dej. A tam jsou čiplechovky. Kažte to, co piješ. A tam to pitěčí. To vypadá pěkně. No holky. Jsem mu dostal výnos, ale Co? butere čukli bysky da sam. Ne, třeba Jo, ale to má 15%, no. Tam si vlez. Jdi tady. Dobrý? Kdo chce všechno? Žádno, nevíš, jak si neplní tím, no? Chutnáme. Ty kapky dostal. Jeden bajs, Ale fuj, jak je mají. Tato, to je vybitý, no. A co musím dělat? Ještě dali vybitý telefon. Ty nemáš takovou nabíječku? Jako, mám. To, Mám, ten Blackberry, dej tam taky, jak si nabíjíš ty telefon. Sport, co vyjde ten v dubnu. Mamo, já chci ale tu čokoládu.